zápas bych zhodnotil, že byl dost nervózní, probíhal v dost nervózním duchu. Naši hráči k tomu přistoupili dobře, snažili se plnit, co jsme si řekli, hrát zezadu kompaktně, bezpečně, na rychlý protiútoky, to se nám ze začátku utkání dařilo, ale postupně trošku nám uškodil gol, který jsme dali na 1-0, protože od té doby jsme přestali hrát, přestali jsme si plnit ty svoje pokyny a od té doby až do konce utkání ta hra byla vlastně rozháraná a my jsme se strachovali do poslední minuty o výsledek. Ta první půle byla taková z naší strany nějaká, nechali jsme hlavně prvních 20 minut jako iniciativu motorletů, pak se ta hra vyrovnala. Před naším prvním obdrženým gólem tam byl jasný fal u vápna motorletů a my jsme okamžitě z protiútoku dostali gól. Jo, takže jako nebudu chodit kolem horký kaše. Pak na nás byla písknutá desítka, která podle pravidel byla, ale myslím si, že ve druhé půli ta samá situace byla na druhé straně a zase nebyla písknutá. Takže jako nevím, co si o tom mám myslet, to je všechno. Jinak jako nechci svalovat, jako samozřejmě dostali jsme další dva góly z nedůslednosti ve druhé půli, ale bylo to taky už tím trošku, že jsme tu hru otevřeli a chtěli jsme skórovat. Bohužel, když se nám povedlo ještě v dostatečném čase před koncem skórovat na 2-1, tak jsme v zápětí zase po nedůslednosti vzadu dostali na 3-1. Dobře, hodně jsme drželi balón. Dostávali jsme se celkem do šancí a z toho plynul i ten gól, který jsme dali. Bohužel potom jsme trošku přestali hrát a zpátky do hry nás mohla dostat penalta, kterou jsem bohužel neproměnil, což je obrovská škoda. Taková šance by se měla dát a kdyby jsme vedli 2-0, tak myslím, že ten zápas už byl víceméně hotový. Ale to se nestalo a museli jsme se strachovat a Čavka má ty dlouhý balony nakopávaný, jsou dobrý v hlavách a to nám prostě dělá problémy, takže jsme se strachovali až do konce. Naštěstí se nám to podařilo uskákat a z nějakých breaků jsme tam ještě ty góly dali a díky tomu jsme vyhráli, ale hrozně těžký zápas pro nás a důležitý 3 body, aby jsme se zachránili. No tohle měl trošku takový jako dravější nástup, pak se hra vyrovnala. Dostali jsme takový diskutabilní gól, ale prostě platí. V té druhé půlce jsme motorlet zatlačili, nedostali se vlastně k ničemu a byli 3x na naší půlce, dali z toho 2 góly, takže hodnotí se mi to těžce. No. Bylo to utkání dvou hrozných týmů, a nebo co ukázal zápas o vašich šancích na záchranu v přeboru? Ukázalo, že mu nás čeká hodně práce ještě, hodně pokory. A ukázal, že ten přebor je vyrovnaná soutěž, kde si myslím, že každý může porazit každýho a bude rozhodovat aktuální forma těch týmů, jak se připraví na každý zápas. Asi myslím, že my opravdu nemáme kádr na to, aby jsme hráli o záchranu, že minimálně i když se nedaří, tak bychom měli hrát někde prostředek tabulky. No, bohužel musí se to dokazovat na hřiště každý týden, nejenom při tréninku nebo při nějakých debatách nad taktikou v kabině. Já myslím, že jestli my se zachráníme, je jenom na nás. Myslím si, že fotbalově na to máme, aby jsme se zachránili, záleží, jak k těm zápasům budeme přistupovat a to je ten klíč k tomu, aby jsme se zachránili. Nemyslím si, že záleží na komkoliv jiném, jenom na nás, jak my k tomu přistoupíme. Ale tak to nebyl jako špatný zápas, jo? Měli jsme tam tlak, neproměnili jsme nějaký šance, co nám ukázal, musíme zapracovat na defenzivě, no? Tam jsme daleko od hráčů a trošku hůř k ním přistupujeme, ale jinak zápas si myslím dobrý, Motorlet velmi kvalitní mužstvo, já myslím, že ani jedno mužstvo asi nebude mít problémy jako se záchranou. My jsme se zaměřovali na to, aby jsme tady konzolidovali nějak kádr, protože trénujeme Ačko, Bčko dohromady, takže vlastně naši hráči všichni trénují s Ačkem, takže vlastně jakoby Bčko se neprojevujeme moc, protože jsme všichni celý týden pohromadě, až vlastně ve čtvrtek to rozdělujeme, takže vlastně rozhoduje aktuální forma, kdo kam jde. A takhle proběhla i celá zima. Martin Pouska, trenér A týmu, vlastně měl danou 11 nebo
točil nějaký hráče a zbylí vlastně chodí doplňovat vlastně B tým, kde jsme se snažili to přes zimu nějak dát dohromady, což uvidíme, ještě to je běh na dlouhou tráč, si myslím. Každopádně na dvě věci, že jo, jako obranou činnost, co jsme dneska moc nepředvedli, taky vzhledem k tomu, že nám z posledního přípravního zápasu vypadl jeden stabilní zadák, takže jsme to dneska tak trošku zádu flikovali. No a druhá věc na útočnou činnost, kde jsme teda musto i posílili dvouma útočnýma hráčema, takže si myslím, že se to i v průběhu jara projeví. Čeká vás velmi náročné jaro, sestupovat budou 4 týdny, dá se na to nemyslet a hrát v klidu? Myslím si, že tenhle zápas ukázal, že to v hlavách mají všichni, bylo to takový vyhrocený, vyhecovaný, zbytečný útoky na rozhodčího. Ne, no, je to tam cítit ta nervozita, ale myslím si, že se to stejně ukáže vždycky na hřišti a věřím tomu, že my to dokážeme zvládnout. Tak to řeknu blbě, ale možná kdyby byl mladší, tak mě to asi nějak znervozňuje, ale takový fotbalový klišé, jdeme od zápasu k zápasu a stejně je to tady teď. Ten přebor je taková nevyspytatelná soutěž, každý může porazit každýho, takže my se toho ani nějak moc neobáváme, tam jde o to si prostě zahrát a přistupovat k tomu poctivě a ty výsledky potom budou sami.